si přijel. Denisku. Z Ostravy si přijel. Tam mám taky kamarády v Ostravě. Vlakem jsme dojeli, že? Jmenovat druhá jízda vlakem, víš? Tam mám kamarády policajty v Ostravě. Jeho tačka, že? Šikovnej, ale. A má tě rád asi, že jo? No, počkáme, až přejde tadyhle ten pán s tím pejskem někam pryč. S tím Shiba Inu. Dovejte si ho. Hui! Launch. You mean this? Yes. Super. Yeah. Okay. Thank you. Bene, volno. Volno, ukaž mu rukou, volno. Bene, tak, volno. Pět, volno. Tak, šikovnej kluk si. Necháme ho, aby se přichal. Aby si tu tady přečet noviny v té Praze. Ještě to na dvě místa. Tak, dovolej. Bene, ke mně. Tak. Sedne, Bene, sedni. No tak, to bylo něco teda. To bylo přivolání. Tak to si frajer teda, to bylo pěkný. To si šikovnej kluk. Denisku. To bylo hodně pěkný teda. To by tě hodně lidí mohlo závidět na cvičákách. Věříš mi? Jo. No, to jsi kluk šikovnej. Tak, chodíš s ním do školy taky? No, ještě ne. Ještě ne. A chtěl bys s ním chodit do školy? Jo. Tady budeme spolu takhle. Tak, šikovnej kluk. Veníšek tě má rád, koukám, jak vrtí ocáskem pořád, vidět na tebe. Jo. Výborně. Výborně. Bude pořád. Vodítko pustit, pust to vodítko zapustit, tak, podá ti ho? Bene, podá. Tak ti podá vodítko, no, můžeš to podá? Podej, ano, šíko, až ti ho podá. Bene. Tak a dej mu do bludku, řekni mu, šikovnej, ty jsi teda kluk Deniskovo, pohladíme ho, řekni mu k noze. Tak, výborně, a jdeme dál. Teda to si mi udělá radost, tak tě to krásně podavuje.
jen tu, doleva nebo doprava? Budeme tady na překáleště. Potom pojedeme tramvají. Anděl, jak to bude zavolat, jak končíme. Tak. Jo, tak můžeme jezdit. Noze? Tak, budeme spolu tady. Tak, to jde. Tak.
pojedeme jako výtahem, jo? Já jsem zavolala. Čekáme. Ano, protože musí být jo, tak prosím. Výborný. Zmačkneme tady nulu. Je to nula? Jo. Trošku nevím, rovně. Doprava. Doprava tady, tady doprava k noze. Jo, vlastně musíme do toho obchodňáku. Pojdi kousíček dál někam, máme tu maminu, takže s mamčou jděte kousek dál, já bych to přidržím a pak si ke mně přijdeš, jo? Něco podat, když něco upadne? Jo. Umí to? Jo. Tak to teda se těším, na to se ukážeš. Ukážeš mi to, jak můžu podat? Jo. Tak tady se nastavíme, hle.
Zůstali jste v mobilisku? A zůstali. Zůstali, tak, výkonej. Pojďte si sednout spolu tady. Musíme napsat teďko Deniskovi a tobě vysvědčení. Chtěl by si? Napíšeme vysvědčení s Trkou spolu. Udělají, že to nějak mají.